Čau, já jsem si neček 11 Gamekeepers a já zde vítám u dalšího random logu. A tadyhle ten random log natáčím teďkon ne tím předsádkovou čočkou jako rybí oko, ale mám tady použitý to širokou uhlí. Já si myslím, že to je takový akorát a nejlepší, protože prostě vidíte toho víc, ale zároveň tam nejsou prostě tadyhle v těch rozích takhle ty černý. No prostě jsou černý ty rohy a není to až tak jako zkosený ty hrany třeba. Takže já si myslím, že na ty random logy je to asi takhle akorát. Prostě vidíte tam toho přece jenom víc, než když je to normálně. A to rybí oko určitě taky na něco použiju, ale asi ne na random logy, to spíš na nějaký speciální záběry nebo tak. Uvidíme, ale určitě se to na něco bude taky hodit. No, každopádně, samozřejmě ze školy to je celkem logický. A moje dnešní plány tak jsou... Snad to vyjde, ale měli jsme s Mikeytem dneska snad natočit pozvánku na to For Fans, o kterém jsme už mluvili, nebo já jsem mluvil o tom několikrát i v random vozích, že budeme na For Fans, že tam budeme hosté, takže se o tom dozvíte v té pozvánce ještě nějaký podrobnosti a ještě jedno takový překvapeníčko tam bude pro vás. Takže to se můžete těšit. Tak doufáme, že to natočíme brzy, že to natočíme snad dneska, protože to nechceme vydat tak pozdě, jako jsme vydali třeba pozvánku na SignTube. Takže sice já jsem to zmiňoval už v random vlogách trochu víc dopředu, i jsme to sdíleli na Facebook, ale přece jenom prostě, když to je jako pozvánka, tak si to všimne asi nejvíc lidí. Takže nějaká ta pozvánka snad bude brzy. Snad ještě do konce týdne by to mělo být. To by bylo tak ideální, aby to fakt bylo do konce týdne už zveřejněný. No. A potom dneska plánu určitě natáčet a tak, takže... Protože mám teďko natočenou... Už jsem jako zúžila zásoba, protože teďko, že jsem přes týden vůbec neměl čas na to natáčet, protože jsem řešil věci odhledně autoškoly a tak dále a tak dále. A... Takže, ale myslím si, že dneska by se to mohlo zvládnout, že bych dneska něco natočil. Ještě uvidím co, ale mám celkem dost chuť natočit něco s volantem, takže jestli Eurotruck, ale to by znamenalo, že tam už udělám tu challenge. Uvidíme, možná to dneska natočím tu jakože challenge, ten rozbor. Já jsem uvažil, jestli to nenatočit jako speciální video, protože kdyby to byl normální let's play Eurotrucku, jakože na začátku, tak ono se obávám, že to nebude 10 minut, jenom to bude tak jako, no uvidíme hele, ale uvažil jsem, jestli to nedat jakoby ten stres za ty různý faily, jestli to nedat jako speciální video, prostě jo, jakože by to bylo video prostě zvlášť úplně mimo normální let's play. To by moc ani let's play nebyl, protože to by tam tak minimálně půlku toho videa, aby jsme tam dělali ten trest, no uvidíme. No ale možná, že dneska natočím, uvažuju, že bych dneska natočil to Dirt Rally, protože na to mám celkem chuť, natočil jsem na to jenom jeden let's play a mělo to celkem úspěch a teďkon je to takový, jako jak jsem prostě odjezdil si ty jízdy, už mám prostě o to autoškolu, tak mám celkem chuť něco takového jako s volantem prostě, jo. Takže možná to Dirt Rally bych mohl zkusit, uvidíme, ale jsem na to zvědavej. Tak něco takového a plus ještě něco bych si zahrál, možná GTAčko natočím. Uvidíme. Prostě pár různých videek. Počítám, no, moc počítat radši nebudu, protože že když si to nějak vypočítám, tak pak se dopadne stejně úplně jinak, ale třeba tak 4 videjka bych aspoň mohl. To by nebylo špatný. 4 videjka natočit, plus upravit samozřejmě zítřejší video, dnešní video už je uploadnutý, ale nezveřejněný samozřejmě, to zveřejním nějak večeru nebo večer, známe to stejně, to asi bude zveřejněný až nějak později, v nějakou pozdější hodinu, ale pokusím se na to vzpomenout dřív, tak uvidíme. No a potom teda, ještě jak jsem říkal, tak natočím video a upravím jedno video. Tak uvidíme. Jinak jsem tak celkově čekoval různě auta a tak, jako teďkon posledních pár dnů. Dost i včera, vlastně i dneska, takže tak jako vybírám, tak jako spíš tak jenom, že se dívám, než že bych přímo vybíral jako, ale jako myslím si, že se to blíží, ale fakt nevím, jak to bude ještě, ale je to spíš takový jako porozhlídnutí se, co je na trhu a tak dále, abych jako věděl. Tak, no, tak uvidíme, jak to dopadne, ale jak jsem říkal v minulém random vlogu, tak se máte na co těšit i co se týká té série Autology, jasně, zapomněl název normálně. Autology, jo, já jsem si myslel, že by to mohlo být hodně dobrý, že by to fakt mohlo být hodně dobrý, protože prostě Autology, jo. Jo, jako to bude prostě zase něco jiného, úplně jiný prostředí a z auta, takže... Bude fajn, a mám k tomu, jak jsem říkal, už i nějaký plány, takže to se máte na co těšit. A jsem na to zvědavý. A hrozně moc se k tomu hodí ten Road Smart Lab plus, co mám. Ten se na to mega hodí, protože kdybych natáčel zvuk, nebo nahrál zvuk jenom normálně iPhonem třeba, nebo něčím, tak to by prostě se nedalo moc použít, hlavně z toho důvodu, že ono opravdu potom, když je tam ruch nějaký víc, tak by to bylo špatně slyšet. A když budu mít upřímně u sebe Road Smart Lab plus, tak to bude krása ten zvuk, jo. Takže tohle je hodně super. A navíc já prostě
když je to auto, tak tam je prostě tolik příležitostí, se mi vybavuje teď, kde se dá přidělat třeba mikrofon, jo. Vidí na tu, na to, jak se to řekne, stínítko na oči prostě, jo. Tam se dá taky přidělat mikrák, jo, takže... Jo, jsem na to zvědavej, je to super. Jo. Stejně nedokážu pochopit, protože už mám řidičák, teda jakoby nemám, ale no prostě mám ho udělaný, ale ještě nemám ten papír, tu kartu jako řidičský průkaz přímo, jo, ke konci měsíce. To jsem říkal v minulém ranologu, ale prostě se na to fakt těším. Budu možná omílat teď hodně randomlozích, protože to je celkem taková významná věc, aspoň pro mě. Protože když se tak zamyslím, tak prostě jako už, prostě už malej, mě se zajímaly i auta a takovýhle věci, takže jsem se prostě těšil, jako až budu moct řídit. No a teď konečně ten moment nastal, takže je to takový prostě zajímavý. Jo, jo. No každopádně, jo, možná to bude celkem krátký ranolog, ale ono jsem mluvil ve včerejším ranologu o celkem dost věcích a od té doby se jakoby moc novýho nestalo, takže možná i proto. A co se týká dneška, tak to prostě zvládne, to jsem říkal už. A co se týká víkendu ještě, tak to bych chtěl si něco třeba jen tak zahrát bez nahrávání, něco jen tak. Uvidíme, ale mohl bych i něco ještě pak natočit nějaký další dny. Uvidíme. Třeba tak v úterý, možná v úterý bych mohl, teda v úterý. Smelu. V neděli jsem chtěl říct. V neděli bych mohl něco natočit. Možná i v sobotu. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Pak třeba nějaký streameček. Uvidíme. Jo, každopádně ještě jednu věc vlastně jsem chtěl říct v tomhle ránu vlogu. Pokud jste čekali náš Facebook, tak jsem se mohli všimnout, že jsme byli ve streamu Ježicha. Ježíšek 1. Předpokládám, že všichni znáte, ale kdyby náhodou někdo neznal, tak je to ten, co býval dřív Minecraft boxu, tak jsme s ním streamovali. Rocket League. Jo, malinko jsme to failili, jsme tím hlavně já. Ale bylo to fajn, bylo to fajn. Takže asi tak, jsem jenom tak chtěl zmínit. A nevím, jestli je vůbec někde záznam. To bylo na Twitchi totiž a Twitch, já nevím úplně, jak to tam je tohle, co. Ale, no to nevím. Ale každopádně prostě jsme to sdíleli na Facebook, takže kdo tam zrovna byl, tak tam mohl přijít i vás tam, nevím, kolik vás tam mohlo tak přijít, ale celkem dost vás tam asi přišlo. Jojo. No, takže já myslím, že to je asi polu pro tenhle ten ranolog všechno. A nevzal jsem si rukavice konečně, protože prostě už mě štvalo, jak mě vždycky mrzly ruce, ale ono se teď celkem oteplilo, když se podíváte jako tady, jo, tak prostě už ta cesta, už to není takový zasněžený, už je to spíš takový bahínko, což teda není moc dobrý, protože jsem, když je to normálně zasněžený, tamhle dál kousek, už je to zase normálně zasněžený, nevím, jestli to uvidíte, tam k tomu dojdem, ale každopádně, myslím, že se snad má tadyhle tenhle ten týden, jenom jako přes víkend trochu oteplovat, nebo už teď se otepluje, ale snad v pondělí, že by se zasnělo ještě víc jako, snížit ty teploty a tak, a ještě by snad měl napadnout i sníh pravděpodobně víc, takže no a to jsem zvědavej, kolik sněhu bude, třeba zavřou školu, to by nebylo špatný, jo, ať napadne hodně sněhu, zavřou školu, bude fajn, jo, to se určitě stane, musí, ok, ale nebylo by to špatný, je to nějaký volníčko takový, to se vždycky hodí. Nejbližší volno budou snad, je, no a ještě budou poletní prázdniny, samozřejmě to bude jeden den, ale jinak potom bude jako volno určitě nějaký ty jarní prázdniny, ty jsou snad na konci února, mám pocit, a to je asi týden, takže to je dobrý. Akorát je blbý, že v tu dobu nemají všichni volno, myslím, že je to nějak rozdělený, takže prostě jeden, to vím, že jsme dělali, v minulý jarní prázdniny jsme dělali právě ten 12-hodinový stream a vím, že v tu dobu neměli všichni volno. Což bylo takový nevychytaný, ale bylo to jediný volno, který byl jakoby v tu dobu, kdy jsme to měli nechat na jiný volno, tak prostě to by to jako moc nešlo, protože jiný volno by znamenalo prostě až za hodně dlouho a to zase jako by bylo už hodně daleko od té hranice 40 000 odběratelů, nebo za kolik jsme to dělali. Jo, já myslím, že jo, za 40 000 jsme dělali. Schválně, takový můj test, jestli si schválně, co jsme dělali za speciály. Sám se otestuju v tomhle random logu, jo. Tak. Myslím, že za 400 odběratelů jsme dělali česnek. Já už jak to nebudu vědět. Ty úplně první, to si nejsem úplně jistý. Některé věci. Určitě, dělali jsme vůbec za 1000? Já to fakt zapomněl. Ale minimálně to si určitě pamatuju. Jo, jasně, za 1000 jsme dělali, nebo to bylo za 2000, ale dělali jsme karaoke challenge, to vím. Za 5000 jsme udělali určitě karaoke challenge. Za 10 000 jsme udělali ten speciál, kde jsme vám ukázali, jak jsme se dostali k natáčení. Za 20 000 jsme udělali, myslím, že Jelly Beans Challenge.
Za 30 tisíc jsme zřejmě teda udělali společný ask. Za 40 tisíc ten 12-hodinový stream, za 50 tisíc jsme udělali samozřejmě ten speciál, kde jsme vám ukázali, jak jakoby behind the videos, nebo já nevím, jak to oficiálně nazvat, ale prostě video, kde jsme vám ukázali, jak prostě probíhá naše natáčení, přípravy na nahrávání a takovýhle úprava a tyhle všechny věci. No, 60 tisíc odběratelů za tuhle tu hranici jsme udělali ten 24-hodinový stream. 70 tisíc, to jsme neudělali žádný speciálek, navíc to bylo celkem jakoby blízko po těch předchozích. A nechtěli jsme dělat úplně ke každý hranici. Myslím si, že k 80 bychom mohli udělat speciál. Už se to teda hodně blíží, takže nevím přesně, kdy to uděláme. Ale myslím si, že bychom to rozhodně udělat mohli, že by to nebylo špatný. Už mě i něco napadlo, tak uvidíme. Nechte se překvapit. A co se týká ještě, já teď nevím, jestli jsem to někde říkal, ale původně jsme plánovali, že by se na to For Fans mohli stěnout naše náramky. Ale obávám se, že se to nestihne, protože prostě blbý, no, prostě nebylo dost času, že se takhle. Ještě k tomu prostě hodně věcí potřeba zařizovat a tak, takže se to bohužel nějak nestihlo, takže kdy to bude, to fakt nevím, ale doufám fakt, že to bude brzo. Tak nic, no, uvidíme, snad to bude brzo nějak vychytaný. OK, ale každopádně já se s váma rozloučím pro tadyhle ten ranolog, pokud se vám video líbilo, určitě odnoťte video lajkem. Pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper, se zadejte odběr nebo subscribe. Dole v popisku videa, když tak najdete všechno důležitý, jaká je facebooková stránka, webová stránka a tak dále a tak dále a tak dále. A budu se na vás těšit u další spousty videí. A nebudu vám prozrazovat, co máte dnes. Ne, já vám to výjimečně prozradím. Jo, dneska výjimečně prozradím, bude Assassin's Creed Syndicate. Ano, přesně tak. Výjimečně jsem vám něco prozradil. Nemůžu tomu uvěřit, ale ano, něco jsem vám prozradil. OK. No a co bude zítra, to ani já nevím z hlavy teďkon, takže to se nechte překvapit, já se nechám překvapit. Možná i něco z toho, co natočím dneska, uvidíme. Ale už se fakt loučím, ať to neprodlužuju a čau. Wow, a jsem to nestop.